To mě prostě irituje, to ne. Tak tím nebudeme obtěžovat. Tak se to nedá, to střelí. Prostě umělec, Už to jede. je prostě znám. No. Ten gigant pospolité práce dřel a sklízel rád a sklizeň byla jeho. Přes soustředěné fronty nepřátel, od Chamberlaina až po Trockého. Ti sázeli lži a nevíru a sázeli jí marně. Od Kuzěckého revíru až k Dněprské hydroelektrárně. Od Turkestánu k Sibiři. Od Uralu ke splavným ruským řekám. Traktoristé a havíři dodali strojem zemi pro člověka. Řeky plné zdivadel vozili z krajin, kde se víno rodí, podél paláců a divadel, zářivé průvody parolodí. Druh druha nemusel se bát, leč by byl všemu lidstvu nepřítelem. Méně se s řádem měnil člověk řád, řád, který dělá lidí z lidských šelem. Od traktorů a od stavů zazněly písně neznámého kmocha, opěvující ústavu, jak opěvují dívky hocha. A práce v dolech, práce na jatkách, ve sněhu, v slunci, v lednu, v máji, v březnu, se měnila jak v ruských pohádkách, se mění zakletá žába na princezu. Vynikají. Ale nemůžeme přihlásit do jakých soutěže, když máme video, ale... Já ještě jednu, no. Splávnej. Jaké? Jakou? Tak jo. Tak šup. Točím. Trápím. Myslím si, kde bych tě nejraději potkal. Ulice střídá parky a nábřeží. Bojím se krásných lží. Bojím se lesa. Po ledním lese, kdo miluje, srdce své neunese. Ne. A můj práv, když by si stoupila, ta bys mě tím zabila. Chtěl bych tě potkat i v lukách. V lukách je vlání na všechny strany. Pokorné odevzdávání. V lukách je nejprostší život a stůl. Rozhodíš chleba, podáš ženě půl. Chléb voní zemí, bezpečný úsměv svítí. Až k pláči je prostý věneček slušnýho kvítí. Oblaka jdou, přeběhlo světlo, přeběhl stín. Už má touhu rozsévače, žena má úrodný klid. Chtěl bych tě potkat v lukách, šel bych tě vstříc, až bys mi odešla, ach, z večera již. Bys na mne nemyslela víc, jen na prosebný, děkovný můj hlas. Jako bych jen splavem byl, který v lukách krásně zpívat slyšel. Vynikají. Pepíro pláče.